Času právě. Jsem před to vypadal skvěle. Nohy na rušima. Dostatek času na nějaké triky, já si přeskakovat. Takže... Ale. Pojď. Jo, ty krásky! Půl minutka. 180. Strašně vysoko, díky tomu jde takovou dál. Chtěl to tam trošku nekřivo, ale chtěl to srovnat. Je naprosto fascinující a výjimečná příležitost. Určitě z vás by to už tenhle ten break ovládat s takovou stejnou bravurností jako Rafa.